Formuli 3000. Mezinárodní automobilová federace mu totiž dnes kvůli dopingovému nálezu odebrala body ze závodu v Maďarsku. Engesi tak svůj vysněný titul užil pouhé 2 týdny. Konec špatný, všechno špatné. Tomáš Enge zajel svoji životní sezónu ve Formuli 3000. Na jejím konci byl titul. Po závodě v Maďarsku, který vyhrál, mu ale bylo prokázáno užitím marihuany. Automobilová federace poprvé řešila podobný případ. Začaly padat různé návrhy od států, které jsou ve sporu zainteresované, jako jsou Francouzi, 2 roky nepodmíněně. Konečný verdikt nebyl pro Engeho až tak krutý, ale rozhodně nepozitivní. Může sice dál závodit, i když dostal roční podmínku. Druhá část trestu je ale daleko horší. Českému jezdci bylo odebráno 10 bodů za maďarské vítězství. V konečném pořadí šampionátu Formule 3000 to má dost výrazný dopad. 10bodová ztráta posouvá Engeho z čela až na 3. místo za Francouze Bourdaise a Itala Pantana. V podstatě trest, který dostal, si myslím, patří mezi ty mírné. Plně respektuji rozhodnutí FIA, Světové rady. Pro mě vlastně velice důležitá věc je ta, že mohu dál závodit. Enge tvrdí, že marihuanu nikdy nekouřil, výsledek testu však nespochybňuje. Spolu se svým manažerem se snaží najít jinou variantu, jak se dostala do jeho těla. Když by to teoreticky někdo dal do mlíka v hotelu, kde se stravuje a udělal si z toho mysli, tak to ten člověk vůbec nepozná. Tomáš už několikrát potvrdil, že za volantem je výborný. I kdyby marihuanu kouřil, tak mu závodění nemohla pomoci. Titul si podle mě zasloužil. I Francouz Bourdais, kterému spadlo vítězství do klína, uvedl, že pro něj zůstává šampionem Enge. Český jezdec ovšem také zůstává člověkem, který se... Nakonec zbylo po úspěchu nesmírně talentovaného mladého muže jen nesmírné zklamání. Tomáš Enge, první Čech ve Formuli 1, náš první mistr světa ve Formuli 3000, se zároveň stal i prvním člověkem, který byl v tomto sportu diskvalifikován kvůli dopingu. V jeho těle našli stopy po marihuaně. Příběh mladého hříšníka s dobrou pověstí připravila Jana Nováková. Před 3 týdny vybojoval Tomáš Enge titul šampiona Formule 3000. Největší úspěch v historii našeho motoristického sportu byl na světě. Jenže oslavu si náš jezdec ani fanoušci nemohli pořádně vychutnat. Už 2 dny před ziskem titulu měl totiž v ruce zprávu, že má ze závodu v Maďarsku pozitivní dopingový nález. Přesněji, že jde o látku, která je obsažená v marihuaně. A ta ji nakonec připravila o to nejcennější, k čemu se v životě dopracoval. Já bych vám řekl pravdu, já nevím. Já si to nijak zvlášť neumím vysvětlit. Možná si také říkáte, jak se to mohlo stát zrovna jemu. Vždyť úspěchu obětoval tolik úsilí. Navíc je Tomáš podle přátel člověk, který si po vydařeném závodě jde spíš číst knížku, než aby někde bouřlivě slavil. Jezdectví má v krvi od malička. Jeho otcem je slavný závodník Břetislav Enge. Pod jeho vedením se Tomáš už v 16 letech vrhá do seriálu Ford Fiesta Cup. V 19 jezdí závody ve Formuli Ford v Německu, stejně jako před ním třeba Michael Schumacher nebo Ayrton Senna. Přichází slibný rozjezd ve Formuli 3000 a pak první historický okamžik. Čech usedá do kokpitu Formule 1. Skvělý rok navíc završuje nesmírně talentovaný jezdec triumfem ve Formuli 3000. Následuje však zklamání, které se jmenuje marihuana a hledají se vysvětlení, jak se mu do těla dostala. To ví jenom Tomáš, jestli kouřil nebo nekouřil. On tvrdí, že nekouřil a moje povinnosti je mu věřit a naší povinnosti spíš bylo prokázat, jestli ta látka se tam může dostat jinak než tím kouřením a to si myslím, že jsme jednoznačně dokázali. První verze o tom, že se Tomáš někde nadýchal kouře z marihuanových cigaret, musela vzít rychle za své. Při množství, které mu v laboratoři naměřili, by totiž musel na dýchánku strávit jako pasivní kuřák několik dnů. Druhá verze je už o něco věrohodnější a Tomáš, jeho manažer a nejvěrnější fanoušci na ní trvají. A totiž, že marihuanu nevědomky pozřel v jídle nebo pití. Ve vzduchu dokonce visí podezření, že ho chtěl někdo ze soupeřů zlikvidovat. Tato možnost se dá teda připustit, že mu to někdo do toho jídla namíchal a bez upozornění mu to při nějaké příležitosti dal, ale je to taková šance, jako bych řekl, třeba 1:10. Teoreticky se mohlo stát, že prostě mu to někdo dal z legrace, omylem, podstrčil a tak dál. Možná šlo o nedomyšlený kamarádský vtip, ale ne všichni se s takovouto představou ztotožňují. Je mnohem snaží si představit, že mladý muž podlehl pokušení a dal si cigaretu. Je mu 26 a v tomto věku člověk může udělat hloupost. Ale kdo ví, možná by mu takové přiznání ublížilo ještě mnohem víc. Ve sportu se přiznání moc nenosí a upřímnost by mu mohla vynést ještě tvrdší kritiku a možná i tvrdší trest. Takhle ještě může mluvit o štěstí. Někteří zástupci ve Světové radě navrhovali trest 2 roky, 3 roky nepodmíněně. A to by asi znamenalo konec kariéry. I tak ale nepřišel o málo. Titul šampiona je pryč a šance, že znovu brzy okusí F1, je teď o poznání menší, ne-li úplně ztracená. To vše kvůli látce, která mu navíc
navíc ani nemohla pomoci k lepším výkonům, protože má účinky spíše opačné. Tomáš tak dal alespoň ostatním mladým sportovcům cenou zkušenost. Každý si možná odteď dá větší pozor, ať už na misku mléka s mysli nebo na chvilkové pokušení, ze kterého se nepříjemně střízlivý.